Ahoj kamarádi. Mě to dneska nedalo a to nádherný sluníčko mě vytáhlo ven. A uvidíme, co toho dneska zvládneme. Jdeme na to. Mám tady jeden starší a jeden mladší kompost. A hnůj do toho. Nejdřív si zlikvidujeme trávičku, která tady prorostla, protože tady byl malý mulč a takže něco málo tady prorostlo. Tak. Mám tady i z minulého roku dyňovisko, který mě vyschlo, ale to si tam nechám, ať to tam tak nějak zutlí. Jenom si to rozhrabu. Já bych to pletí v podstatě ani nemusela dělat, nebýt toho, že já jsem vlastně na podzim neudělala pořádný mulč. Kdybych udělala pořádný mulč, tak jak v ostatních záhoncích, co tady mám, tak vlastně v podstatě tady ty travičky nemusím vytrhávat. No, protože by tady žádný prostě nebyly. A když už, tak jako to člověk chytne a má to raz, dva. Tady ten záhonek ten mulč neměl, tak pro toho prostě musím teďka trošičku lépe vyplet. A nechci to překopávat, protože mě tady už rostou cibuloviny, takže abych je náhodou nepoškodila a něco s nima neudělala. Bych nerada. Tak, v podstatě mám nachystáno, ještě to tady vezmu trošičku. Tady ještě nějaký jsou, mám tady ružičku, asi to nevidíte. Tak a tady takhle už to mám relativně nachystaný, vypletý, jakž tak zhráblý, rostlinky tam jsou nějaký a teďka tam k tomu půjde takový nezetlelý kompost v podstatě. Nechci tam dát úplně zetlelý a nechci to ve velké vrstvě, protože teď nemám, čím bych to zamulčovala a je mi trošku líto jakoby kvalitního, dobrýho kompostu, aby jsem to nepřikryla nějakou trávou nebo něčím takovým. Takže teď momentálně to bude jenom nezetlelý trošku a jenom po povrchu, aby se zakryla ta půda, protože jak vidíte, tady je opravdu holá, tady už nezbylo nic jiného než jenom to dýňovisko. Takže to dýňovisko se pokryje a ono se rozpadne během chvilky. A zakryjem to, aby teda to tady nezačalo plevelit úplně. Protože všechny ostatní, až na tady tu část, taky nebyla ještě zamulčovaná a jinak všechny ostatní tam vzadu už byly zamulčovaný. Takže ty už jsou potom na pohodu, ty si budu zamulčovávat, až bude tráva. Ale tady tyhle ty dva, tady tento a tady tento budu potřebovat zamulčovat aspoň tím, nevyzrálým kompostem. No. Tak, kompost je jak však navezený, tak ho trošku rozhrábneme a necháme tak nějak jako ve slabé vrstvě. Takhle to vypadá, když je to zamulčované nezralým kompostem.